Město Zlín plánuje postupnou rekonstrukci zámku. Cílem je, aby se stal mnohostranně využitelným objektem a kulturním srdcem města, kde by své místo nalezlo hned několik institucí. V první fázi začneme s výměnou oken podle původních plánů Leopolda Bauera z roku 1904-1905. Zároveň jsme začali pracovat na obsazení prostor kavárny, restaurace, bystra, tak to už jsme vysoutěžili nájemce a teďka nám situaci zkomplikoval covid, nicméně plánujeme, že leden, věřím tomu, že budeme schopni už přijít s nějakými podrobnějšími informacemi a že pracujeme na tom, abychom mohli tyto prostory co nejdříve otevřít. V přízemí budovy zámku sídlí kulturní agentura Živý Zlín, která se stará o kulturní a společenský program na zámku a jeho celkové oživení. Ve druhém patře jsou společenské sály města a galerie Václava Chada. Ve třetím patře město plánuje umístění Muzea historie Zlína. A co se týče sklepů, tak ty jsou v poměrně, bych řekl, slušném stavu a chceme opět otevřít wine bar, který tam historicky fungoval a měl by být provozován stejným provozovatelem, jaký bude provozovat restauraci, cukrárnu, kavárnu. Zahájení prací je plánováno ještě v tomto roce a celkové náklady na výměnu oken budou činit téměř 16 milionů korun. Od Ministerstva životního prostředí se však podařilo obdržet dotaci ve výši téměř 9 milionů korun. Chceme získat ještě případně nějaké další dotace. Uvidíme, jestli se nám podaří něco získat i na otevření expozice Muzeum historie Zlína. Tuto expozici město si zaslouží a potřebuje ji a těšíme se na to, že se nám to podaří k 700. výročí města realizovat. Náklady na postupnou rekonstrukci se budou pohybovat v desítkách milionů. Rekonstrukce má zajistit nutné opravy pro fungování objektu zámku. Nejednalo by se však o generální rekonstrukci. Ta by byla dražší a časově náročnější.